A všecko má svůj konec a taky tento školní rok pomalu dobíhá do finiše. Ale než žákům rozdají vysvědčení a ceny a než nastanou vytoužené další prázdniny, koná se veřejná školní slavnost. A na ní tombola. Dneska ke konci vyučování nám paní učitelka oznámila, že škola pořádá tombolu a vysvětlila Kryšpínovi, že tombola je něco jako loterie. Lidi si koupí očíslované lístečky a pak se táhnou čísla jako v loterii nebo ve sportce a každé číslo které se vylosuje vyhrává nějakou cenu a hlavní cena je mopet. Pak nám paní učitelka ještě řekla, že peněz které se vyberou při prodeji lístků bude použito na úpravu hřiště, aby děti z naší čtvrti měly kde sportovat. Tomu jsme dobře rozuměli, jelikož my už máme takový bezva plácek, kde pěstujeme fůru sportů a navíc je tam ještě staré auto, které sice nemá kola, ale je s ním stejně prima zábava. Přitom jsem si pomyslel, jestli je to napadné dát na to nové hřiště taky auto. Ukázalo se, že na tombole je zajímavá ještě jedna věc. Paní učitelka vytáhla ze stolku štůsek malých bločků a řekla nám. Prodávat lístky do tomboli budete vy sami, děti. Dám vám každému jeden bloček po 50 lístcích. Lístek stojí 1 frank. Prodáte ty lístečky rodičům, příbuzným a třeba, proč ne, i sousedům nebo lidem, které potkáte na ulici. Získáte tak pocit uspokojení z toho, že pracujete pro obecné blaho. A vyzkoušíte si rovněž vlastní odvahu, protože budete muset překonat nesmělost a ostych. Paní učitelka vysvětla Kryšpínovi, co je to obecné blaho a pak nám rozdala lístečky do tomboly. Každý jsme dostali blok a byli jsme spokojeni. Když jsme stáli s očíslovanými lístky před školou, řekl nám Augustín, že je prodá všecky jedním vrzem svému tatínkovi, který je moc bohatý. To není žádná hra, namítl Viktorý. Nejsprávnější je prodat ty lístky úplně neznámým lidem. Tomu říkám zábava. Já prodám ty lísky Řezníkovi, prohlásil Vendelín. My tam hodně nakupujeme a tak dobrým zákazníkům nebude moc odmítnout. Ale my ostatní jsme spíš souhlasili s Augustínem, že nejlepší je prodat ty lísky tatínkům. Viktorín nám řekl, to, že se pleteme a přistoupil k pánovi, co šel právě kolem a nabídl mu lístečky do tomboly, ale pán šel dál ani se nezastavil. A tak jsme šli domů, kromě Krišpína, který se musel vrátit do školy, jelikož zapomněl svůj blok na lavici. Přiběhl jsem domů s lístečky v ruce. Maminko, maminko, křičel jsem Je tatínek doma? Je to moc chtít po tobě, abys vcházel domů jako civilizovaná bytost? Zeptala se maminka Ne, tatínek není doma. Co mu chceš? Už máš zase nějaký průšvih? Ale ne. Chci, aby si koupil lístky, aby pro nás upravili hřiště, kde by se dali pěstovat sporty všichni kluci z naší čtvrti a možná, že tam dají auto a hlavní cena je moped a je to o tom vysvětlil se mamince. Maminka se na mě dívala široce otevřenýma očima a potom řekla, z toho tvého brebentění jsem vůbec nepochopila, oč jde. Domluvíš se s tatínkem, až přijde, zatím si jdi nahoru udělat úkoly. Šel jsem tedy rovnou nahoru, jelikož maminku rád poslouchám a vím, že má radost, když neodmlouvám. Potom jsem uslyšel, že tatínek přišel domů a tak jsem chytil bloček a utíkal jsem dolů. Tatí, tatí, křičel jsem, musíš si koupit tyhle lístečky, je to tombola, dají na plácek auto a my tam budeme sportovat. No, nevím, oč jde, řekla tatínkovi maminka. Přišel ze školy celý rozčilený, rozívenější než obvykle. Mám dojem, že škola si pořádá tombolu a Mikuláš ti chce prodat lístky. Tatínek se zasmál a pohladil mě po hlavě. Tombola? No to je zajímavé, řekl. Když jsem chodil do školy, pořádali jsme taky několikrát tombolu. Dokonce jsme soutěžili, kdo prodá nejvíc lístku a já jsem vždycky levou rukou vyhrál. Ovšem, musím říct, že jsem nebyl ňouma. Nikdy jsem se nedal odbít. Tak co, člobrdo, kolik stojí ty tvoje lístky? Jeden frank, řekl jsem, ale jelikož jich je padesát, spočítal jsem to a dohromady to dělá padesát franků. Podal jsem bloček tatínkovi, ale on si ho nevzal. Za mých časů to bylo lacinější, vzdychl. No, tak dobrá, dej mi jeden lístek. No to ne, bránil jsem se, jeden lístek ne, celý blok. Augustín nám řekl, že jeho tatínek si od něho koupí celý bloček, a tak jsme se domluvili, že to uděláme taky tak. Co udělá Augustínu v tatínek, do toho mi nic není, řekl tatínek. Já si od tebe koupím jeden lístek, ale jestli nechceš, nekoupím si nic. No, tak jak chceš. To je nespravedlivé, křičel jsem. Když si všichni ostatní tatínkové koupí celý blok, proč si ho nekoupíš ty? A pak jsem se dal do Breku a tatínek se pekelně namíchl a maminka přiběhla z kuchyně. Co se zase děje? zeptala se. Děje se to, odpověděl tatínek, že nechápu, jak můžou takovou práci svěřit dětem. Nedal jsem své dítě do školy proto, aby mě proměnilo v pouličního prodavače nebo v žebráka. A taky se v duchu začínám ptát, jestli ty tomboly jsou vůbec legální záležitost. Mám chuť zatelefonovat řediteli školy. Chtěla bych mít doma trochu klidu, řekla maminka. A ty jsi mi přece říkal, vyčítal jsem plačky tatínkovi, že jsi taky prodával lístečky do Tomboli a že jsi na to byl přeborník. Proč já nikdy nemůžu dělat nic z toho, co ostatní? Tatínek si chvíli mnul čelo, pak se posadil, vzal si mě mezi kolena a řekl mi: To je pravda, Mikuláši, ale není to totéž. Nám řekli, že máme ukázat, jak se dovedeme ohánět, jak si v takové situaci sami poradíme. Byl to dobrý trénink, příprava na tvrdý boj o život. Nám nikdo neřekl jednoduše: Prodejte to tatínkovi. Ale Viktorín se pokusil prodat ty lístečky jednomu pánovi, kterého neznal, a ten pán se ani nezastavil, namítal jsem. Kdo po tobě chce, aby schodil za lidmi, které neznáš, řekl tatínek, proč se neobrátíš třeba na našeho souseda Durdu? To se bojím, přiznal jsem se. Tak já tě doprovodím, zasmál se tatínek, ukážu ti, jak se to dělá. Jak se obchoduje. Hlavně si nezapomeň ten bloček. Nezdržujte se tam dlouho, řekla maminka. Večeře bude za chvilku. Zazvodnili jsme u durdu a pan Durda nám otevřel. A hele, řekl, to je Mikuláš a jeho tento. Noc. Jdu vám prodat blok z lístky, je to na tom bolu, která má za úkol vyrobit pro nás hřiště, kde budeme sportovat a stojí to 50 franků? Vychrl jsem na něho rychle. Tak to zase. Pr zvolal pan Durda. O co jde, Durdo, páčil tatínek. Mluví s tebe tvoje obvyklá lakota, nebo si švorc? Poslouchej, tento nonci, zeptal se pan Durda. To je teď nová móda, chodit žebrat dům od domu? To si celý ty, Durdo, jenom ty můžeš odmítnout udělat dítě ti radost, rozkatil se tatínek. Já neodmítám udělat dítěti radost, odpověděl pan Durda, já jenom odmítám podporovat je na nebezpečné cestě, na kterou ho ženou jeho nezodpovědní rodiče. Ostatně, proč si od něho nekoupíš ten bloček sám? Výchova mého dítěte se týká jenom mě, řekl tatínek a nedovolím nikomu, aby pronášel soudy o věcech, o nichž nemá nejmenší ponětí. A pak mínění takového skota jako si ty... Skota, přerušil ho pan Durda, který ti půjčuje svou sekačku na trávu, kdykoliv potřebuješ. Strč si tu svou sekačku za klobouk, nikdo se tě o ní neprosí, křičel tatínek a začal jeden do druhého strkat, až přiběhla paní Durdová. To je žena pana Durdy. Co se tu děje? zeptala se. Já jsem se dal do pláče a vysvětlil jsem jí všechno o tom bole a o hřišti a že si nikdo nechce koupit mé lístečky a že je to nespravedlivé a že si něco udělám. Nepláč, králíčku, konejšila mě paní Durdová, já si od tebe ten bloček koupím. Paní Durdová mi dala pusu, šla si pro kabelku, zaplatila mi. Já jsem jí dal bloček a vrátil jsem se domů šťastný a spokojený. Za to tatínek s panem Durdou jsou teď otrávený, jelikož paní Durdová si dala ten mopet do sklepa a nechce jim ho půjčit. A tak skončil další úmorný školní rok. Mikuláš opět získal cenu za výmluvnost, i když v jeho případě jako obvykle neocenili kvalitu nýbrž kvantitu. S trochou smutku se rozloučil se svými spolužáky Vendelínem, Viktorínem, Albínem, Augustínem, Fridolínem, Jáchymem, Kryšpínem a Celestínem a začíná se těšit nové prázdniny začínají.